Tak, teďka jsme na Campus Party v Utrechtu. Rozhodl jsem se natočit video a ukážu celý areál, jak vypadá a řeknu, co je tady zajímavého, co tady můžete vidět a ukážu vám krátké videa. Tak, teďka stojím na stupínku, respektive je to serverovna. Pod náma je obrovská Cisco mašina a tady nahoře je nějaké místní rádio, které streamuje živě, něco vykládají, nezajímá mě to. Tady vzadu jsou různé stoly, kde si člověk může sednout. Každý, kdo si sedne, tak má k dispozici gigabitovou přípojku k internetu, takže si můžete dělat, co chcete. A vynikající věc tento rok jsou tady ty planety, protože to slouží jako skvělý meeting point. Můžete se domluvit, že se sejdete třeba pod konkrétní planetou a jednoduše tam najdete své kamarády, protože je tu strašně moc lidí. Všude je strašně moc lidí. Teďka se díváme na hlavní stage. Tady jsou nejzajímavější speakeři a nejzajímavější věci, co se tu dějou. Momentálně nevím, co je tu na programu, ale večer tady bude Space Travel přednáška a bude tady vystupovat člověk z Hyperloop, bude tady vystupovat nositel Nobelovy ceny z fyziky a podobně. Tak, teď půjdeme dolů a ukážu vám všechno, jak to tady probíhá. Oficiálně jsem nahoru vůbec nesměl jít, protože je to jenom pro televizi a pro rádio. Tady borec to hlídá, ale já jsem se ho neptal a prostě jsem se tam přisral, tak jako vždy. Tak, teďka stojíme před hlavní stage. Tady, jak už jsem říkal, se dějou ty nejzajímavější věci. Teď momentálně je tady nějaká méně zajímavá přednáška a my brzo půjdeme na oběd, tak nebudu dlouho zdržovat, jenom to rychle projdu. Jsou tady různé sekce lidí, různí hráči, programátoři, pořádají se tu hackathony, jsou tu různí grafici, hardwaráři a podobně. Můžete si tady cokoliv půjčit, s čímkoliv si hrát, je to tu strašně otevřené, neřeší se tu žádné restrikce, cokoliv si můžete půjčit, dát si kávu, můžete si kamkoliv sednout, nemusíte řešit žádné vstupenky, oprávnění a podobně. Všechno je tady pro všechny. Tak jo, teď jsme prošli kolem hlavní stage. Lidi, co mají oranžové trička, většinou patří k dobrovolníkům, teď na nás mávají. To jsou lidi, kteří se tady o to starají, většinou za to nic nemají nebo nějaké malé výhody, třeba jídlo zdarma a tak. A jinak jsou to dobrovolníci, je jich tu docela hodně z různých států světa, nejvíc samozřejmě z Holandska, ale není to úplně podmínka. Teďka přede mnou je vidět Cisco serverovna, tam, kde jsem stál a začínal toto video. Je tu strašně moc různých míst, kde se dá různě odpočívat, chilloutovat a podobně. Třeba tady stoly, bohužel tady se chilloutuje až moc, protože tu není připojení k internetu, takže tady nikdo nesedí. Jinak internet je tady velmi rychlý, každý má k dispozici gigabitovou přípojku, takže opravdu žádný problém, dá se tady streamovat živě, dá se tady nahrávat videa, všechno v reálném čase, není žádný problém. Takhle vypadají vedlejší stage, tohle je jedna z těch menších, nevím zrovna jaký je tu program, jdu kolem. Všude jsou tu různě náhodně takové expozice třeba starých počítačů a podobně, herní konzole, to ještě uvidíme. Další chillout zóna, co vidíte. Je to tu všechno různě rozdělené, členité, takže není to jeden obrovský prostor vyloženě, ale každý si tady může dělat, co ho zajímá. Tak, tady je velký taneční parket, ta podlaha je senzorová, takže když ten člověk skáče, tak to snímá pohyb, barevně se to rozsvěcuje a na displeji si můžete zahrát nějaké hry. Další chillout zóna, záclony, je to strašně příjemné, takové
trošku izolované, takže člověk si tu může v klidu sednout, připojit se, kabely leží volně na stole, jsou tu zásuvky, samozřejmě evropské, což je paráda, takže člověk si sedne s notebookem, připojí se a může si dělat svoji práci. Tak, teď se blížíme do sekce, kde je nejvíc 3D tiskáren. Nevím, jestli je to nějaká oficiální sekce 3D tiskáren, ale jich tu hodně vedle sebe. Tedy projdeme skrz kontrolu. Každý potřebuje mít na krku visačku a každý potřebuje na ruce pásek. Pásek vypadá takhle, kontroluje se to, visačka. Zkusím si to sundat z krku. Vypadá zhruba takhle. Tak, teď jsme mezi 3D tiskárnama, je jich tu strašná spousta, všechno asi patří pod jednu firmu. Nemám tušení, tiskárna je fakt obrovská, dokážou tam tisknout obří věci. Tady ta bouda černá před náma, to je místnost, kde si můžete nechat ve 3D naskenovat vaše tělo, jsou tam nějaké speciální foťáky nebo něco. Nemám tušení, jak to funguje, zkusíme tam nahlédnout. Tak. Všude se tiskne nějaké předměty, většinou jsou to různé jako ukázky, vázy, kelímky, tak. Je tu spousta strašně super věcí. Všechno, co chcete, tak si tu můžete nechat vytisknout. Třeba obří mamutí kost, různé vázy, noha. Tady je tyrannosauří hlava. Vypadá to strašně super a je to obrovské, fakt velké. Nevím, jestli to půjde porovnat s člověkem. Tak super. A tady je tiskařský koutek celý, jak vypadá. Těch koutků je tady několik. Tady je další koutek, kde si můžete s něčím hrát, zkoušet a tak. Kamkoliv můžete přijít, sednout si, nikoho se nemusíte ptát. Většinou je slušnost jenom říct. Všichni se... No, thank you. It's fine. Všichni jsou strašně milí, příjemní. Můžete tady někde dostat zmrzlinu, k tomu se asi ještě dostaneme. Tady je vytištěný obří šroub a matice na 3D tiskárně. A všude jsou tady menší stage s různýma dalšíma přednáškama, workshopama. Všechno si můžete tady vyzkoušet. Třeba můžeme si dát kávičku, já už jsem dneska měl, tak už si nedám. To už bych asi nesnesl. Teďka před náma je simulátor s virtuální realitou. Dostanete na hlavu brýle pro virtuální realitu a je tam kolo. Můžete jezdit na kole a zkoušet, jaké to je ve virtuální realitě. Já radši preferuju normální ježdění na kole, ale ještě určitě si to někdy zkusím. Vypadá to strašně zajímavě. Nahoře se promítá nějaký obraz. Asi bychom tady strávili strašně dlouho, kdybychom to celé zkoumali, ale takhle vypadá jezdec na kole s virtuálníma brýlema. Tak, teďka se přesuneme do další sekce. Tady je další hala. Haly jsou propojené. V této hale jsou většinou sponzoři a firmy, které lijou do Campus Party peníze, hledají tu nějaké duše a podobně, lákají prostě lidi úplně na všechno. Je tu asi 1000 různých takových hracích přístrojů, můžete si zahrát staré retro hry, všechno prostě, jak to máte rádi z dětství, tak tady to všechno máte. Pinball živě. Tady je nějaký workshop. Jak jsem to tak zkoumal, tak se tu vyrábí nějaké lodičky. Ty lodičky mají v sobě svíčku, dokáže to plavat. Každý si může udělat vlastní. Tohle je zrovna nějaká zdechlá, ale jsou to závody pro ty lodičky, je v tom napuštěná voda. Tady momentálně před náma strašně zajímavá věc. Je to simulátor, kde dostanete brýle na virtuální realitu a je to simulátor padáku, takže vás do toho přivážou, dají vám brýle a pustí vás a můžete si zkoušet, jaké to je skákat s padákem. Zdravíčko, Campus Party 2016.
Netherlands, very good, very good, very good. Tak, pokračujeme dál. To byl jeden ze slovenských dobrovolníků, kterého jsem tu potkal. A tady je koutek nějakých hipsterů. Jsou to takové karavany. Vypadá to jak karavan z Breaking Bad. A uvnitř je Lego. Nechápu význam, proč to tady je, ale vypadá to cool. Asi se s tím nedá hrát, ale podíváme se na to. Vypadá, že to bude workshop, kde si můžete prostě půjčit Lego a dělat blbosti. Další karavan, taky nějaký hipsterský. Uvnitř jsou samé gramodesky, hraje tady hudba, můžeme se podívat. Prostě super. Někteří lidi se asi fakt hodně musí nudit, aby vymýšleli takovéhle věci a tahali to na campus party, ale z druhé strany není to nic neobvyklého, podobných věcí je tu spousta. Tady máme steampunk karavan, podíváme se dovnitř. Wow. Steampunkový karavan, vypadá to strašně dobře. Má to styl, je to super. A ještě je tu jeden karavan a v něm jsou staré televize. Nechápu, k čemu to tu slouží, člověk se asi může jenom podívat dovnitř, může si s tím nějak vyblbnout, nevím, jestli se s tím dá něco dělat, ale minimálně je to super za A, buď meeting point, kde se prostě sejdete v karavanu, anebo za B, prostě dobrá věc, kde se dá chillovat, můžete si tu prostě sednout, kecat, je tady klid. Tak, teď pokračujeme dál. Tady je hala povětšinou sponzorů. Capgemini, to je firma, která netuším, co dělá, ale je napsaná na všech stanech, takže asi zaplatila celé stanování. Můžeme si tu ujebat propisku. Nebyl bych Čech, kdybych si neujebal propisku. A tady jsou nějaké simulátory, kde dostanete brýle pro virtuální realitu. Můžete si tady jezdit závod, blbnout si. Jsou tu diváci. Druhý simulátor. Všechno jsou brýle od Oculus Rift, ale jsou tu jiné firmy, možná je uvidíme potom. Tady je nějaká zóna s jídlem, nevím, jak to funguje, ale zkusím se tam nějak propašovat a vyžrat to tam, pokud je to zdarma. Další super zóna, je tu 1000 zajímavých věcí, určitě si to nestihneme všechno prohlédnout, ale zkusíme to rychle projít. Většinou firmy lákají lidi, aby za něma přišli, rozdávají kávu zdarma, nějaké zákusky zdarma. Kousek před náma bude zmrzlinka, nějaké pivo, víno. Taký robotík. Allemaal voorgeprogrammeerd en het is allemaal afhankelijk van de Mluví se tu povětšinou anglicky, ale jsou tu lidi z celého světa. Hodně tu slyšíte holandštinu, holandština je příšerná, nikdo to tu nemá rád, tak proto všichni se snaží mluvit anglicky. Tady zase rozdávají kávičku nebo něco zadarmo, pak se podíváme, Rabobank, to je obrovská budova, asi banka, která je tady kousek od Jarbeusu. Jarbeus je místo, kde jsme momentálně ubytovaní, je to několik hal spojených dohromady, něco jak je třeba výstaviště na Holešovicích, je to několik hal a Jarbeus je název toho místa. Tady je sekce další pro virtuální realitu, můžete si tady vyzkoušet různé brýle, můžete si všechno zkusit, podívat se, pošahat si to, zahrát si nějaké hry, je to tu spousta, nemám čas všechno zkoušet a podobně, možná se na to podíváme potom, nevím, co tady kolega hraje, ale vypadá to dost vtipně. Vždycky na monitoru se promítá to, co momentálně vidí. Tady je další firma, která to sponzoruje, vůbec netuším, co je to za firmu,
ani mě to nezajímá. Zajímá mě, kde je tady jídlo zdarma, káva zdarma a podobně. Ale na to se možná podíváme potom. Tady jsou různé hrací automaty, kde si člověk může prostě blbnout, zkoušet si různé kraviny. Večer je to tady hodně obsazené, teď je odpoledne, taky je to obsazené, takže před náma je stánek na občerstvení, tam je to placené, takže tam jsem byl jenom jednou dát si kávičku, kterou jsem nutně potřeboval. No a teď přecházíme do další haly. Tato hala je určená na dronní závody, vypadá to strašně cool, futuristicky a momentálně se tu ještě nezávodí a jenom chystají tu dráhu, chystají závody, tak se můžeme podívat, jak to vypadá. Nedávno bylo mistrovství světa v závodu dronů v Dubaji a měli to tam ještě lepší. Tady je dráha osvětlená a pravděpodobně se tu bude létat. Na to se asi přijdeme ještě podívat. Všude je pletivo, všude jsou sítě, kdyby náhodou ten dron uletěl. Tady se zatím ještě nic neděje, ale pravděpodobně to celé chystají a uvidíme tam možná nějaké týmy závodit proti sobě. A teď jdem do poslední haly, poslední z těch velkých hal. Tady je kemping. Všude všechny haly mají takovéhle označení, takový buben. V kempingu jsou zase kontroly, musíme projít přes kontrolu, ale neřeší se to tady jako v Berlíně nebo v Londýně, kde byly osobní prohlídky, tady žádné osobní prohlídky nejsou. Prostě jenom projdu, ukážu náramek v pohodě. A tady jsou stany. Je tu několik tisíc stanů, vůbec nemám tušení kolik. Je to obrovská hala, tady se spí. Většinou se tu snaží dodržovat klid, ale večer to samozřejmě úplně nejde. Takže občas tu bývá trošku bordel. My jsme šli spát asi ve 3 ráno a ráno jsme stávali asi v 11. Teďka je